Zadělej tento kousek, narovnejme, pak ho posuneme. Toto máte rovinu, jo? Ne. Nemám ještě, počkej, to bude celé posunout. Thank you.
radil bych tady toto, když tady budu rovýždět z úzkého na široké, takže tam musíme načat. Jo. Dobře. Ale bylo tam taky místo? Děkuju. Anto. Jo, na všechny den. Čau. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Ještě Zlatko přivítám. Jo. Jo, no tak, jenom jestli stíháte. Já už začínám. Jo. Myslím, za rok se může změnit. Ahoj. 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 Jo, jsem tady. Já jsem tady. Ano, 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 určitě. Vítáme vás, vinu opravdu srdečně vítáme vás. Takže dámy a pánové, milí hosté, a vás všechny srdečně vítám na už tady tradičním grilování v oboře Obelis. Grilujeme ryby a podobné ještě pořádka hodí. Takovémto zvuku vyslíbeckém, rybářském a aby se trošku pohnali ty hlasy, protože je za to ptát. Takže hezkou zábavu a dobrou zvuku. Sobie zbrań.
Otče, nadejte flinty na ramena. Obdélník to může jít nebo čtverec, vyskládaný z větví, kde jsou položené ulovené kusy a jako první skladba, když tam všichni sejdou, tak zní konec konu. Z těchto živých tvorů, které zde můžete vidět v této nádherné přírodě, si předvedeme. Já zde mám takové nástroje, vlastně jsou to muzikantské nástroje, dá se říct. Takže to trošičku znáte. Tak tady máme skřivánka, jo? Některé hlasy se dají samozřejmě udělat i na ústa, pusou. Kdo to umí? Například to pšoukání se dá dělat pusou. A nebo vábničkou. A bublání. Celou, kterou můžeme hojně slyšet a která reaguje po celý rok, je puští obecný, to určitě budete znát všichni. Thank you.
příroda, neskvétá, neskvétá česká myslivost. Svatý Huberte, patrone náš, buď nám nakloněn, stůj při nás. Neskvétá, neskvétá česká myslivost. I moravská. Slovensko. Chtěl bych vás upozornit na to, že se právě podává zajíc vodní, neboli postní jídlo. Takže kdo má chuť, tak je tady bobr k dispozici, takže může ochutnat, to ještě nikdy nejedl. Já si myslím, že v budoucnosti se ho najíme, až přejíme, ale teďka je to pořád ještě docela vzácné jídlo, takže je k dispozici a můžete ho ochutnat.
vyhustoval nový lidi. Dá se závat za lidi, nebo tancovat, tancovat. Českomoravské vítězské jednoty, tak ho taky srdečně vítám a taky další vzácní hosti. Oni zůstanou tak a my to stáhneme stejně zpátky, protože my uděláme celé, abych udělal celé tohle, i to pohle. To jsem byl právě, takže to se ti sedí. Dobře.
že je to ukončení vás poprosit, abyste si chodili pro zvězdu, které známe, ty, co mají tři, tak ty mají možnost vybrat zajíceného bažanta.